Bibliotéka uvádí audioknihu Pohled šelmy. Napsal František Nýdl. Čte Aleš Procházka. Kapitola první. Zastavil na prvním odpočívadle s benzinovou pumpou dálnice D5 na výjezdu z Prahy v místě, kde byla zaparkována jen další tři auta. Dvě byla zamčená a pouze kolem třetího se pohybovali lidé. Matka, která to očividně vzhledem ke své hmotnosti neměla zapotřebí, rvala silnými zuby velké kusy hamburgu či něčeho na ten způsob. Tatík, byť teprve v půli cesty třetí dekádou svého života, s radostným výrazem v obličeji, jenž se jistě nasazoval jen při dovolené a jiných výjimečných událostech, ze kterého jinak vyzařovala serióznost a oddanost úředníka zarazeného do druhého suterénu a jenž byl přesvědčen o tom, že soustavnou a usilovnou prací se dostane brzy do prvního suterénu a pak brzy... Teď natáčel na kameru jejich dvě děti, které se honily po asfaltu plném skvrn od oleje a přilepených žvíkaček, je škola aut rozválcovala do neodstranitelných placek. Holčička sebou v jedné nezvládnuté zatáčce sekla o zem a začala řvát. Na koleně se objevilo trochu karmínové. Tatínkovi zmizel z obličeje blažený úsměv. S kamerou dosud v ruce, bez ohledu na to, že by mohl ten přístroj poškodit, se vrhl ke svému dítěti pevně odhodlán udělat cokoliv pro jeho záchranu. Matka vstrčila poslední ohromné sousto naráz do úst a bez kousání ho spolkla asi tak jako když mořská sasanka schlamstne živočicha. Na češté paní vytryskla dlouhá věta, v níž byly obsaženy osobní charakteristiky zbývajících členů její rodiny. Poté se všichni čtyři odebrali k toaletám čerpací stanice, kde zřejmě bude poskytnuta první pomoc zraněnému kolenu. Muž si oddechl, Opřel se oblatník svého skoro 20 let starého BMW 530i a zapálil si cigaretu. Podíval se směrem k pumpě a zauvažoval, jestli jeho vzdálenost od ní je větší než těch 20 metrů, o kterých se kdysi učil, že v menší vzdálenosti je zakázané kouřit a manipulovat s otevřeným ohněm. Zdali toto nařízení platí v nezměněné formě ještě dnes, nemohl si jistotou říct, protože od té doby se už nikdy studiem dopravních předpisů nezabýval. Byl květen, vrcholící jaro, ale teplo bylo jako na počátku léta. Možná je to tím jejich globálním oteplováním, už klíbl se, ale jemu to nevadilo. Byl zvyklý na horší horka. Provoz byl střední, Auta přijížděla a odjížděla. Jen černý Nissan Patrol nepokračoval dál k pumpě, ale zastavil pouze několik metrů za odbočovacím pruhem. Řidič nechal motor běžet, jako by se ještě o něčem rozhodoval nebo na něco čekal. Nebylo to však něco, ale někdo. Na druhé straně čerpací stanice vystoupili ze staršího pasatu dva muži prošli mezi stojany a pokračovali dál ke vjezdu. V tu chvíli se dal do pohybu i Nissan. Popojel pár metrů a zastavil u okraje odstavné plochy. Motor Nissanu stichl. Oboje přední dveře se otevřely a z vozu vystoupili také dva muži. Chovali se nenuceně a i když to nedali nijak najevo, ani kývnutím, ani slovně, bylo zřejmé, že patří k těm, co přicházeli z druhé strany. Vypadali jako potomci Feny, která je měla každého s jiným psem, přesto jako by byli z jednoho vrhu. Muž, který se doposud opíral o BMW, odhodil nedopalek cigarety na zem a zašlápl ho podrážkou boty. Pak sáhl do kapsy kalhot a vytáhl klíč od vozu. Ten mu však najednou vypadl z ruky, Muž se nejdříve rozhlédl, jako by se styděl za svoji neopatrnost, a pak se pro něj schýbl. Zdál se, že je dost nešikovný, protože se mu ho podařilo sebrat až na druhý pokus. Touto činností upoutal všechny čtyři natolik, že přehlédli skutečnost, že je má ač nenápadně po celou dobu lovu klíče ze země neustále vzorném poli svého pohledu. Přestože vše, co se od toho okamžiku odehrálo, proběhlo během několika sekund, muž ten děj viděl jako ve zpomalené projekci, navíc jako s neúplně navazujícími políčky filmu. Znal to již z dřívějška a proto jej to nepřekvapilo. Jakoby si jeho podvědomí pomáhalo s vystříháním nepodstatných pasáží tak, aby se mohl soustředit jen na to podstatné. Spolujezdec z Nissanu se trochu předklonil, pravou rukou hamátl dozadu, sáhl za opasek a v ruce se mu objevila bereta. Mezitím už druhý muž vytahoval z podpaží revolver s krátkou hlavní, ale první výstřely padly z úplně jiného místa. Muži, který předtím tak neobratně manipuloval s klíčem odvozu, se jakoby zázrakem objevil v ruce nevzhledný, za to však velmi účinný a spolehlivý glok se zásobníkem na sedmnáct stran. Začal střílet velmi úsporným způsobem. Jako chudý, který musí škudlit na každý náboj, nebo někdo, kdo si je jistý svou rukou a spíše šetří čas, aby ho co nejméně poskytl těm druhým. Dva z útočníků nestačili vůbec vystřelit. První padl po přesně mířené ráně do čela, Bereta mu vypadla z ruky a po nárazu na asfalt vystřelila, což svědčilo o absenci nebo nefunkčnosti nárazové pojistky. Stokilový pořez s bíčíší jí a nakrátko ostříhanými na skráních již prošedivělými vlasy se s úděvem ve tváři převrátil na záda. A pokud by již nebyl mrtvý během pádu, úder temenem hlavy do asfaltu, který následoval, mohl takový stav snadno zařídit. Údiv v obličeji zůstal trvalý a pravděpodobně zmizí až při kremačním procesu. Druhý muž dostal dvě rány do prsou a následoval svého kolegu. Tentokrát byl jeho pád zakončen náznakem piruety, avšak silně nedotažené. Zbylí dva, jeden s obličejem chrta bez rodokmenu a druhý napadající na nohu, se rozhodli neponechat už nic náhodě a začali pálit s takovou vervou, že jejich střelba se slila do jednolitého stakata. Muž s glokem provedl dva předpisové parakotouly, při nich slyšel kovové nárazy, jak kulky pronikaly plechy aut. Koutkem oka zahlédl, jak se tříští boční sklo auta patřícího rodince, která se jen několik okamžiků předtím snad řízením vyšší moci, včas vzdálila z místa střetu. Po druhém parakotoulu zůstal pravým kolenem opřený o zem a levou nohou předkročenou. Pak dokončil svoji smrtonosnou žatvu ještě dřív, než ti dva stačili poopravit úhel střelby. Nastalé ticho bylo takové, při kterém se člověku dodatečně zježí chulpy na těle. A ten zvuk, který vydávala pára unikající z prostřeleného chladiče Nissanu, působil až blahodárně. Muž s glokem, stále ještě připraveným ke střelbě, postupně obešel všechny čtyři, u každého se schýbl a chvíli podržel prsty levé ruky buď na krční tepně nebo na zápěstí ruky. Jen u druhého se zdržel o chvíli déle, jako by mu chtěl upravit rozepnutou plátěnou bundu. Nad čtvrtým se jen sklonil, ale nedotkl se ho. Ten byl ještě živý, a v koutcích úst se mu dělaly růžové bubliny, jak těžce bojoval o každý kubík vzduchu. Oči těch dvou se na sebe dívali, ale z jejich pohledu se nedalo nic vyčíst. Možná ani nebylo co. Jedna z bublin najednou dosáhla dvojnásobných rozměrů a když praskla, vyšlo z úst ležícího muže slabé ty sabáka. Muž, který nad ním klečel, se mírně ušklíbil, ale nebyl to ušklebek zlý, spíše trpký. Šetři dechem. Nezbývá ti moc času. Poznamenal tiše a pak se zvedl. Zastrčil svůj glok do pouzdra připevněného na opasku, vrátil se ke svému autu, opřel se o přední blatník, zapálil si cigaretu a čekal. Věděl, že takového čekání má před sebou v příštích dnech, možná týdnech, víc. Syčení páry bylo přehlušeno kakofonii nových zvuků, jak to po takových událostech bývá. Lidé vylézali z úkrytu a vstávali ze země a postupně nacházeli řeč. Někteří rovnou přeskočili keřvaní. Bylo slyšet tlkaní a hysterické výkřiky. Muž jenž měl být zabit, si byl skoro jistý, že nikdo další už o život nepřišel. Střely těch čtyř mířili na něho, mimo prostor pumpy. On sice střílel i tím směrem, ale přesně věděl, kolik ran vystřelil a že všemi se trefil tam, kam zamýšlel. Fajfrová, Ozvalo se na chodbě její jméno a mohlo výjít jen z jedněch úst: Faifrova! Vyliš si? uceděla pro sebe a ani se nepohnula. Ten, kdo vykřikoval její jméno, nemohl být nikdo jiný než její šéf Policejní rada podplukovník Treybal. V očích jeho podřízených byl fosilií sloužící ještě v dobách, kdy telefon byl na dlouhou dobu posledním výkřikem techniky a kdy navazování spojení jeho pomocí bylo někdy tak zdlouhavé, že bylo pohodlnější a rychlejší zavolaným raději doběhnout. Přes odpor k novým komunikačním prostředkům a technologiím sloužil dál a jeho výsledky ty byly ukázkové. Měl něco jako policejní čuch. Vlastnost, kterou byl nadán jen někdo, Zatímco ti druzí si museli ušoupat nohy, aby se dopídili alespoň k polovičním výsledkům, co měl on. Jsem komisařka, ty troubo, zahučela si pro sebe a zůstala dál sedět za svým stolem v kanceláři pro dva lidi. Jedné z mnohých podobných, které byly rozesety po všech možných služebnách v těchto zeměpisných šířkách a délkách, kam ještě nedorazila praxe amerických služeben připomínajících tovární haly, v nichž detektivové byly něco jako dělníci látající rány na lidské společnosti. Policajtům tady to tak vyhovovalo, protože patřili k národu zdrženlivému, který jen nerad dává najevo své city a jehož příslušníci neměli potřebu několikrát denně do zblbnutí opakovat mám tě rád a miluji tě. Dveře se rozletěly. Jste hluchá! zasténal její nadřízený naštvaně. Fajfrová vstala. Treybal byl přeci jenom její nadřízený. Chvíli se měřili pohledem. Máte případ! vypustil páru jako první trejbal. Okradli nějakou babku? zeptala se Fajfrová s despektem. Byla zvyklá, že od jisté doby dostávala jen takové štěky, na kterých dělala většinou sama pokud to bylo něco většího, byla dvojkou Márovi. Byli sice skoro stejně staří, ale on byl vrchní komisař z hodností kapitána a ona byla jen nadporučík. A navíc ještě žena. Vštipná, uplivo A hubatá, jako nějaký koňák. Nechcete přeřadit k jízdní policii? Vaše kariéra stejně nestojí za nic. Děkuji za povzbuzení, pane Rado. Dobře, dost komplimentů. D5, první pumpa za sjezdem z okruhu. Přestřelka, čtyři mrtví. A Mára? Vylétlo z Fajfrové a nejraději by si za to hned překousla jazyk. Bojíte se? Můžu to ještě změnit? Ne, odpověděla bez rozmyšlení. Už je tam zásahovka a výjezdovka a právě probíhá ohledání místačinu. A pachatelé na útěku, konstatovala lakonicky Fajfrová. Ne pachatelé, ale pachatel. A podle předběžných informací to možná ani není pachatel, ale oběť. Čeká tam na vás. Zatímco vy se tady vybavujete. Ale to už byla Fajfrová ve dveřích. Tam vrazila dohubeného mladíka, který měl na hlavě galem slepeného ježka, což mělo být považováno za účes, ale spíše to vzbuzovalo představu něčeho, co vznikne samo, když hlava upadne do vajec. A než dotyčný přijde k vědomí, hmota uschne a účes je hotov. Nepřekážej si to, odstrčela fajfrová mladíka. To je váš nový parťák, oznámil jí Treybal a Fajfrové se zdálo, že jeho sdělení bylo provázeno škodolibým uchechtnutím. To ne, vrhla Fajfrová na svého šéfa prosebný pohled. Bez řečí, usadil je Trejbal. Každý nějak začínal. Myslíte si, že ostatní byli nějak zvlášť odvážení, když jsem vás jako zelenáček k někomu z nich přiděloval? Už se nehádala a vyběhla chodbou k výtahu se svým novým parťákem v závěsu. Žižka, inspektor nadporučík Žižka, kterého měli rodiče asi moc rádi, proto mu dali jméno Jan. A jeho milí kolegové mu dali přezdívku Husita. I Fajfrová měla přezdívku, ale ta nebyla aspoň tak blbá. Máš vestu? zeptala se Fajfrová Žižky ve výtahu. Je teplo? odpověděl nevině. Vtipnej. Ve skříni mám drátěnou košili, můžu si pro ně skočit. Pfeiffrové se zvedly koutky úst do mírného úsměvu. Ledy byly prolomeny. Pak se oba zasmáli. Policejní pásky, uniformovaní a neuniformovaní policisté. Muži v černém s kuklami na obličejích a samopaly připravenými ke střelbě, dvě sanitky a spleť dalších aut, houf čumilů a Volkswagen Transporter s otevřenými bočními dveřmi s pracovním pultíkem a počítačem, uvnitř dva muži. Velitel výjezdovky, kapitán Straka, toho druhého neznala. Ale nebylo pochyb, že se jedná o člověka, který byl účastníkem toho masakru. Zběžně se porozhledla po okolí. Na zemi dosud leželi čtyři mrtví přikrytí plachtami. Vedle jedné plachty si všimla široké louže krve, která už stačila na slunci stmavnout a zaschnout. Znovu se podívala k mikrobusu a její pohled se střetl s pohledem toho muže. Jeho oči se na ní dívaly upřeně. Ten pohled nebyl studený, jen chladný, skoro přezíravý – co ji zaujalo, byl jeho postoj. Ten člověk se choval uvolněně, a ne jako někdo, kdo je ve stresu, jak to po takových událostech bývá. Vykročila k ním. Se strakou vycházela dobře, tak i předání případu proběhlo bez komplikací. Ehm, prvotní zprávu mám už téměř hotovou, řekl straka. Hned ti to vytisknu. Ohledání mrtvol už proběhlo. Dokončujeme sběr a zajištění důkazních materiálů, odchyt svědků a jejich předběžné výslechy. Díky, usmála se Fajforová na straku. S tebou je radost pracovat. Se zadrženým ještě nepromluvila ani slovo. Zatím se ho pokoušela ignorovat, ale občas to nevydržela a střelila k němu pohledem. Seděl uvolněně, přestože želízka na rukou částečně omezovala jeho svobodu. Skoro by si troufla říct, že se jejími rozpaky baví. Zběžně si přečetla protokol a pak spolu se Žižkou obešla techniky a policisty, kteří vyslíchali svědky. A nakonec se zastavila u každého ze zastřelených. Zvedla plachtu a podívala se na ně. Nemusela to bezpodmínečně dělat, ale neprohlédnout ty, kteří stáli na druhé straně konfliktu, by bylo neodpustitelné. Bylo to jako udělat si fotku, ze které se dá vyčíst něco o dotyčném, když už se s ním nedá mluvit. Hledáš nějakého kámoše? Nemusela se otáčet, aby poznala ten hlas. Chodili spolu na policejní akademii, pak spolu také půl roku spali, ona potom šla ke kriminálce a on k útvaru pro odhalování organizovaného zločinu. Zvláštním řízením osudu kariéra ani jednoho z nich nebyla nijak zářná. U sebe to chápala. Nedokázala nikomu lézt do zadku. Ale on měl jisté charisma, na které skočila i ona. Syn soudce a sám doktor práv. Jen se dívám, jestli by se některý z nich nedal vojet. A? Nic. Co je divný. Říká se, že když chlap umře, tak se mu prý postaví jako kůl. Někdy mu ho pak musí rozklout kladivem nebo uříznout, aby nebudil pohoršení při pohřbu. A teorie, proč to tak je, se různí. Někdo tvrdí, že je to tím, že i ta poslední myšlenka směřuje vždy k tomu jedinému. Fajn, to mi řekneš, až se to stane tobě. Pak už ti to bude všechno jasný. Co tu chceš? Změnila Fajfrová téma. Přebíráte to? Z čeho tak soudíš? Usuzují tak podle těch ksichtů, do kterých jsem se teď musela dívat. Ne, jen to monitoruji. Zatím. Nenech se rušit při práci. Tak nepřekážej. Kapitán Petr Wagner zvedl ruce na důkaz, že to vzdává a obdařil komisařku úsměvem, který ji zabíral, ale na ní už teď ne. Fajfrová seděla už hodinu po návratu z místa činu ve své kanceláři a snažila si ze všech poznatků, které doposud schromáždila, dát dohromady nějaký obraz, než začne s výslechem zadrženého. Ale ten obraz se jí pořád rozpadal. Žižka schromažďoval další informace. Ona si nechala vyjet z databáze vše, co se k jeho jménu dalo sehnat, ale bylo toho žalostně málo. A i to málo končilo rokem 1985 a finito. Jako by umřel. Na 18 let. Až před půl rokem se znovu vynořil na světlo. Věděla, že nic dalšího už nevymyslí a že ho bude muset nechat předvést. Skoro by se zdálo, že setkání s ním oddaluje. Možná si uvědomovala, že podle toho, jak dopadne toto vyšetřování, bude se dál odvíjet její kariéra. Možná jí ten případ někdo přistrčil schválně, aby si zlomila nohu. Když se vrátil Žižka, zavolala službu, aby toho muže předvedli. Na rukou měl pořád ještě pouta. Po krátkém uvažování přikázala Žižkovi, aby mu je sundal. Žižka se na ní udiveně podíval, ale trhnutím hlavy mu naznačila, že svůj úmysl myslí vážně. Jakoby zadrženému chtěla dát najevo, že nemá zapotřebí využít tuto ubohou výhodu při výslechu s ním. Ve skutečnosti tomu tak ale nebylo. Uvítala by, kdyby vysel za ruce, přivázanými k železnému kruhu u stropu, který tam bohužel nebyl. Možná by pak rozmluva s ním byla snažší. A možná také ne. Vaše jméno? Odhodlala se mu podívat do očí a doufala, že se jednalo o pohled pevný. Trochu skřivil ústa do podivného úšklepku, který sám možná považoval za úsměv. Úplně stejné, jako máte v těch papírech před sebou, odpověděl se sarkastickým podtónem. Podívejte se, jak se tak na vás dívám, řekla bych, že způsob vedení výslechů pro vás nebude něčím zcela novým. A tak jistě víte, že se vás můžu ptát na jedinou věc pětkrát, desetkrát nebo až do zblbnutí. Pro vás určitě nic neznámého. Z čeho tak soudíte? Fajfrová stiskla zuby. Rozhovor se neubíral tím směrem, jakým by měl a to nemohla připustit, pokud se na to nechtěla rovnou vykašlat. Tak, aby bylo jasno, tohle je výslech. A už z podstaty toho slova vyplývá, že je to jeden, který se ptá, a druhý, který odpovídá. A tím, kdo se ptá, jsem já. Pokud nechcete odpovídat, řekněte to. Pokud chcete právníka, řekněte to. Nepotřebuji právníka. Jste si jistý? Stoprocentně. Takže vaše jméno, datum a místo narození, stav, Michal Dabert, 7.7.60, Benešov. Dál už probíhal výslech bez zádrhelů. Fajfrová se ptala, Dabert odpovídal, někdy vstoupil do dialogu Žižka a jeho otázky nebyly ku podivu blbé, čímž Fajfrovou mile překvapil. Takže vy jste po maturitě absolvoval základní vojenskou službu u výsadkářů spojenou se školou důstojníků v záloze, a službu jste ukončil v hodnosti podporučíka. Po roce jste utekl za hranice. Nedovolené opuštění republiky, přimhouřil oči Dabert, a v jejich koutcích se mu objevili vějířky vrásek. Krásný termín, pokračoval. Jako nelegální opuštění ponorky, když se potápí. Odsouzen na dva roky v nepřítomnosti, ale to tam asi máte. Ano. Ale dál už nic? A to vás trápí? Ne. Jenom mi nesedí několik věcí na celém tom incidentu. Například? Například, proč jste se najednou vrátil do republiky, proč vás chtěli zabít ti muži, o kterých tvrdíte, že jste je v životě neviděl, proč se tu pohybujete se zbraní, i když legálně drženou, a jak to, že jste si tak bravurně poradil se čtyřmi muži, kteří byli s největší pravděpodobností profesionálními zabijáky? A především, proč vás chtěli zabít? To jsou věci, které mě trápí. Hodně otázek. Dobře, začněte tou první. Co jste dělal po opuštění republiky? Čeženecká legie. Odsloužil jsem si povinných pět let, na základě kterých jsem dostal francouzské občanství. Pak jsem pracoval v bezpečnostní agentuře. To je všechno. Vidíte, že na tom není nic tajemného. Zřejmě to nebyla tuctová agentura. Proč? Ochrana osob a majetku. Ve Francii? I jinde. Agentura má expozitury i v několika jiných místech světa. Může útok na vás souviset s vaší minulou nebo současnou činností? Jak to mám vědět? Odpověděl otázkou. Ale spíš ne. To, proč by si někdo se mnou chtěl vyřídit účty, je už staré a dávno vychladlé. A navíc to nemá nic společného s tímhle teritoriem. V posledních letech jsem neměl nic konfliktního. A tady jsem tu krátce a za tu dobu jsem nikomu nenakopl ani psa. Zřejmě příkladný občan zmohla se na kousavou poznámku Fajfrová, pak se vyptávala ještě asi půl hodiny, načež musela připustit, že její otázky pomalu začínají docházet. Zrovna se rozhodovala, že použije starou policejní praktiku ptát se na všechno znovu a znovu, ale v podvědomí cítila, že to bude zbytečné. Tenhle pan Dabert bude vypovídat stejně. V každém bodu. Bez možnosti, že by se spletl. Bylo zřejmé, že má průpravu a že by snesl bez obtíží i mnohem horší zacházení. Chvíli se měřili pohledem a pak se Dabert zeptal. Byla by voda. Připadá vám to tu jako hotel? Odpověděla Fajfrová. To ne, řekl bez vzrušení. Ale i v těch nejzaplivanějších služebnách světa může člověk dostat vodu. Žižka se zvedl. Co byste chtěl? Když si můžu vybrat, tak bych si dal minerálku bez příchuti. A kdyby to nebyl velký problém, tak plechovku Toniku. Ale peníze nemám, ty jste mi sebrali. Zůstali sami. Nikdo nepromluvil. On pozorval ji, ona jeho i když se tvářili, že ne, že jen tak zabíjí čas. On, 44 let, hnědé vlasy, středně dlouhé, ne jako příslušníci některých speciálních jednotek a dalších podobných společenství, kteří mají skráně a zátylek vyholené skoro až na kůži a díky chocholce, která jim zůstane nahoře, jejich hlava vypadá jako krabice, což má zřejmě demonstrovat jejich tvrdost. Něco málo přes 180 cm, pružný, žádné špeky, ruce odlučené, pár jizviček v obličeji. Docela hezký, musela připustit. A zároveň se ubezpečovala, že je to jen kvůli osobnímu profilu. 170, 35 let, možná míň, je skoro bez make-upu, a člověka pohybujícího se ve světě, kde ženská beznalíčení nedojde ani pro dříví, to může splést blondýna, přírodní, nakrátko ostříhaná, švédský typ. Hezká. Proč se tu s takovou figurou vůbec zahrabává? Um, smí se tu kouřit. Nesmí. Odpověděla Fajfrová lakonicky, sáhla pro cigarety a ze šuplíku vytáhla popelník. Kurva, co to dělám, nadávala si v duchu. Navazování osobního kontaktu s vyslíchaným a vlastně stále ještě podezřelým z toho, že všechno je možná jinak, než jak tvrdí on. Zapálila si a pak přisunula zapalovač k němu. Zapalovat mu teda rozhodně nebude nehledě k tomu, že by jí přitom mohl vytáhnout její pistoli. Obrazně se plácla přes pusu. Nefandi si, kdyby chtěl. I když i ona byla docela dobrá v karate, dobře střílela a několikrát se zúčastnila závodů v triatlonu. Bez medailového umístění, pochopitelně. Ale ono dostat se aspoň do cíle. Proč ta kombinace voda a tonik? Hmm. Voda je na žízeň. A pokud se nejedná přímo o vodu destilovanou, je to i přísun minerálů. Mám mírnou fobii z pomyšlení, že by mohl nastat nedostatek vody. Následky Sahary. Ale nepokoušejte se to zneužít v představě, že ze žíznivého země dostanete při výslechu víc. Vydržím bez vody stejně tak jako druhý. Jen je to nepříjemnější. A ten tonik? Měl jste malárii? Nic vážného. Jen jsem do nasazení šel poněkud brzy po očkování. Prodělal jsem lehčí formu, už je to pryč. Ale chynin mi zachutnal. Kolik jste zabil v životě lidí? Vypálila nečekaně. Myslím, kromě těch dneska. Ale, ale, zamlaskal. Doteď vám to docela šlo? A teď takovou stupidní otázku. Kromě toho byste měla vědět, že slušní lidé se takovými věcmi nechlubí. Po chvíli se vrátil Žižka a přinesl půl litrovku minerálky a plechovku s tonikem. Dabert očrouboval zátku a zvláštním způsobem si začal lít vodu do pusy. Hrdlo držel nad otevřenými ústy a asi z deseti centimetrů nechal dopadat prout na svůj jazyk. Voda se přitom rozstřikovala. Když ten rituál přerušil, aby se mohl nadechnout, všiml si jejich pohledů. Takhle z toho máte nejvíc, ušklíbl se. Je to vyzkoušený. Já bych se vás ještě na něco zeptal, jako by se rozpomněl Žižka. Jen do toho. Měl jste pistoli Glock a k ní ještě dva náhradní zásobníky, je to tak? Dabert kývl hlavou, ale Fajfrová zaklepala na mikrofon. E, ano, je to tak, odpověděl. Ale v kapse jste měl ještě volné náboje, které se do gloka nehodí, pokračoval v dotazování Žižka. To je pravda, souhlasil Dabert. Pomalým pohybem si sáhl do pravého podpaží a najednou se mu v ruce objevil šestiraný revolver Smith Wesson ráže 38. Fajfrové a jejímu asistentovi se rozšířily oči. Daberce usmál, revolver v ruce otočil a pažbou napřed ho položil na stůl. Žižka po něm bezmyšlenkovitě sáhl a pevně ho sevřel v ruce. Fajfrová po něm šlehla pohledem. Předmět doličný, vyštěkla. Teď tam budou tvoje otisky. Žižka zčervenal a odhodil ho zpátky na stůl, jako by ho pálil v ruce. Můžete ho otřít a já ho znovu vezmu do ruky, aby bylo všechno, jak má být? Nejradši by mu jednu vlepila. Zdálo se, že se Dabert dobře baví. Jak je možné, že jste ho měl celou tu dobu u sebe? Zabodla prst do vzduchu směrem k Dabertovi a upřeně se na muže podívala. Předně, protože ten revolver je můj, za druhé, protože mě špatně prohledali. A co se doličnosti týče, nejedná se o předmět doličný, protože se z něj vůbec nestřílelo. Co se doličnosti týče, to nechte laskavě na nás. Fajfrová se kousla dortu a cítila se mizerně, jako by jí klouzaly nohy po mokrém jílu. Ta zbraň se musí stejně prověřit a zůstane tu jako součást důkazního řízení. Jakého, podivil se Dabert. Útočníci jsou mrtví já je žalovat nebudu. Teď už toho měla fajfrová dost. Prudce vstala od stolu, až se její židle převrátila. Třeba budete obžalován vy, řekla Dabertovi. Žižkovi přikázala, aby se o něj postaral a vydala se za trejbalem. Byl čas kousnout do červivého jablíčka. Treibal seděl ještě ve svojí kanceláři, tak jako i jiné dny zůstával dlouho do večera, přestože už mohl být dávno doma. Jakoby se bál, že bude brzy odejít do penze a on si to všechno chtěl ještě užít. Zřejmě patřil k těm, co nemají žádný plán, jak se s penzí vyrovnat. Podala mu hlášení a byla připravená na to, že jí umyje hlavu. Ale žádné mytí se nekonalo. O šamponování ani nemluvě. Asi tušil, jaký je, a trochu se usmál. Co jste si, sakra, myslela, že během pár hodin vyřešíte případ a do rána se stanete hvězdou? Co teď s ním? Dobrá otázka. Vlastně na něj nic nemáme, ale stejně ho dáme za katr. Můžeme na 8 a 40 hodin. Mezitím se třeba ještě něco objeví. A když ne? Tak ho pustíme. A on nám zdrhne. Možná. Ale spíš bych řekl, že ne. Zhruba ve stejnou dobu, kdy za Dabertem zaklepli mříže, sešla se na UOOZ malá porada. Šéf odboru vrchní rada Hejna, jeho zástupce rada Šrut, velitel skupiny major Kraus, analytik Tilman a Krausův zástupce Wagner. Ten dal každému list formátu A4, kde v krátké zprávě schrnul fakta z místa činu a o okolnostech případu. Jako první odložil papír Hejna. Co víme dál? Ta otázka patřila všem. Ti mrtví jsou identifikováni, přihlásil se jako první major Kraus. Patřili ke kazaňské brigádě Genadije Jefremoviče. A ten. Hejna se podíval do papíru. Dabert? Ten jako by spadnul z nebe. Původem Čech, emigrant, na 18 let se po něm slehla zem. Najednou se tu objevil a hned takový masakr. Co o něm víme? Patří do Nadnárodní bezpečnostní agentury Securité a Agence, zkráceně SIA, která má sídlo ve Francii, ale pobočky i jinde v Evropě, dokonce v Africe a Ázii. Její moto je ochrana životů a majetku. Údajně se zabývá i jinými věcmi než ochranou životů a majetku, ale to není potvrzeno. SIA zde v Praze zřídila svoji pobočku a Dabert je zde údajně jako poradce s titul znalosti místních poměrů. Vše legální, s oficiálními povoleními a licencemi. Takže? Takže nic, uzavřel rozmrzele Kraus. Ale to střílení nebylo pro nic za nic, nesouhlasil podplukovník Šrut. Mlátil přitom propisovačkou do stolu a Wagner odhadoval, jestli se mu ji podaří zničit. Převezmeme to? zeptal se Kraus. Vrchní rada hej na chvíli přemýšlel. Nakonec řekl rozhodně. Ne, v téhle fázi určitě ne, alespoň neoficiálně. Ať se v tom hrabe trejbal se svými lidmi. To, co se stalo, je kriminální čin. Nás může maximálně zajímat to pozadí. A tak to paralelně budeme sledovat v rámci monitorování kazaňské brigády. Rozhlédl se kolem sebe a nemohl si nevšimnout Wagnerova kyselého obličeje. Chcete mě v něčem poopravit, kapitáne? Ne, pane vrchní rado. Wagner se unaveně opřel zády do židle. Jen to vysypte, Jo? No, tak dobře. Vadí mi, že jsme přešli na názvy a výrazy, které si oni sami zvolili. To je brigáda a další jejich výmysly. Zatímco by stačilo říct banditi nebo grázlové. A taky mi vadí, že pořád jenom monitorujeme, místo toho, abychom je sebrali a šoupli do báně. Jako vystudovaný právník dobře víte, že za to, co máme v ruce, je žádný státní zástupce neobviní. A pokud ano, žádný soudce je za to neodsoudí. Tečka. No, pak bych viděl tu možnost sestavit nákladní vlak ze samých dobytčáků, tam bych je všechny nadspal a zavřel za nimi dveře. Do každého vagonu bych dal kýbl vody, kýbr šlichty a popřál jim šťastnou cestu domů. Tam by se je pak přebrali. Něco by šlo rovnou do kafilérie a něco... Vy jste zralý na psychologa, kapitáne, víte to? Šéfův zástupce Šrut se na něj upřeně podíval. Proč jste šel vlastně k policii? Abych nemusel dělat to, co musí advokáti a soudci. Ale i policijní složky se musí řídit zákonem. Jasně, za každého režimu, odsekl Wagner. Věděl, že je to podpásovka, ale už to nešlo vzít zpět. Šrut i hejna začínali za minulého režimu. Bylo to normální a taková praxe byla praktikována i v jiných státech. Teď i v dřívějších dobách. Stalo se tak v Německu po válce, v Argentině, ve Španělsku, Řecku. Nebylo prostě možné všechny vyházet a začít od nuly. Kriminalita by vás sežrala. Zůstali ti, kteří prošli prověrkami a byli před zákonem čistí, tak jako soudci. Ale všichni, ať už aktivně nebo jen pasivně, museli táhnout s minulým režimem a velebit Sovětský svaz, byť by to bylo jen na 1. máje nebo při oslavách v ZSR. A on jim tady vykládá o dobytčácích. Nějaké trauma z dětství, o kterém nevíme? zeptal se studeně Hejna. V 68. mě znásilnil jeden rudoarmějec, byl jsem Batole, odpověděl s vážnou tváří Wagner. Někteří se zasmáli. Žádný z nich neměl tak nízké IQ, aby jeho odpověď brali vážně. Pak nastalo rozpačité ticho. Končím poradu, pronesl Hejna už se začal zvedat, když si to ještě rozmyslel. A ještě mimo zápis obrátil se znovu k Wagnerovi. Když už jsme u toho moralizování Petříčku, někdy mu říkal kapitáne, někdy vrchní komisaři Wagnere a vykal mu. Nejvíc ho však štval, když mu říkal Petříčku, to tykání by mu odpustil. Donášejí se k našemu sluchu zprávy, že se dost často pohybuješ v docela pochybné společnosti, No pokud je to v zájmu sběru informací, o čemž pak se píšeš hlášení, nic nenamítám. Ale pokud udržuješ takové vztahy jaksi jenom soukromně, není to úplně v pořádku. Hejna se obrátil na Wagnerova nejbližšího nadřízeného. Jak to tedy je, Karle? Od odpovědi mu však ulehčil ten, kterého se to přímo týkalo. Nevím, pane vrchní radu, jakou společnost máte na mysli, ale pohybuji se v takové společnosti, která tu žije. Uznávám, není to žádný výkvět, ale sám jste řekl, že je nemůžeme všechny nadspat do dobytčáků. Žrovna předevčírem jsem byl na jedné párty a kromě těch slušných, kterých tam byla bez zesporu většina, měřeno současnými měřítky se vzetím do úvahy, že běžně porušují minimálně 7 z deseti přikázání, tam byly také ti, se kterými, dle vašich slov, není radno se stýkat. Kromě nich jsem tam zahlédl dobře se bavícího poslance Klímu, náměstka ministra průmyslu Škvorce, realitního magnáta Gejera, sekčního šéfa NBU Maurina. Mám pokračovat? Mám sepsat zprávu? Máte pravdu. Je to pakáž. To bylo opravdu ostré a ticho, které nastalo, by se dalo označit jako trapné. Tentokrát se Hejna už definitivně zvedl, podíval se na Wagnera a pak suše pronesl. Víte co? Jděte do prdele. Na chodbě chytil Wagnera za rukáv major Kraus. Ty jsi ale vůl, viď? řekl procítěně. Já vím, neodporoval Petr. Podívej, nasíráš, na jedné straně máš konexe, za který by oni dali Bůh ví co, ale ty na ně kašleš, ale kašleš i na ty lidi tady kolem sebe. Kam myslíš, že to takhle dotáhneš? Petr se na něj podíval s odzbrojujícím pohledem. Třeba to nikam dotáhnout nechci. Fajfrová našla místo na zaparkování kus od domu, kde bydlela. Byla to docela dobrá adresa v Dejvicích, v místech, kde se střídaly zahradní vilky s činžovními domy z První republiky. Bylo to hned na začátku, kousek od železničního přejezdu, ale dál už byla rezidenční čtvrť a tam už to bylo hodně drahé. Obývala malou podkrovní garsonku, ale stačila jí na to přespání. Ve větším bytě by si připadala víc opuštěná. I tak platila nekřesťanské nájemné, ale s příspěvkem nabydlení, který dostávala k platu, se to dalo zvládnout. Chvíli zaváhala, ale pak se obrátila na druhou stranu směrem k malému baru, který byl na rohu a výlohy měl do dvou ulic. Barman tu byl nový, ještě se tu s ním nesetkala. Měl nablízkanou lepku, pod nosem smeták a na spodním rtu mušku. Takže ta pleš... Nebyla od nemoci. Byla ráda, že se s ním nezná. Neměla chuť na žádné keci přes barový pult. Bar byl skoro prázdný, jen dva stolky. U jednoho z nich seděli dva buzíci, pro které ostatní svět přestal existovat. U dalšího seděl starý muž, který se skoro nehýbal. Možná čekal, až na něj přijde řada v krematoriu. Tady si jen tak krátil čas, než mu dají vědět. Slunce pomalu zapadalo, ale střechy domů se ještě koupaly v jeho paprstích. Pár z nich zabloudilo i na naleštěný barový pult, u kterého seděla Fajfrová sama. Přemýšlela o tom, jestli se má dát ještě jednu tekilu. Přemýšlela o tom, jak i ta malá garsonka dokáže být prázdná. Přemýšlela o tom, jaké to bude za deset, patnáct let, jestli ta samota bude stejná. Přemýšlela, o očích toho muže, kterého teď měli uloženého za katrem, skrze které, kdyby se jí podařilo nahlédnout, mohla by číst jako v knize. Jenže ta kniha byla zavřená. Dala si ještě jednu skleničku. Když ji barman před ní stavěl, čuměl na ně jako tele. Co je? Podělal mě pták? Vyjela na něj Fajfrová. Viděl jsem vás v televizi, jeho odhalení doprovázela grimasa, při níž se mu zakrbatila kůže na lepce. Fakt? A co to bylo? Počkejte, nebylo to udělám cokoliv nebo mezi námi úchyly? Ne, vy jste polda, pronesl vítěz oslavně. Hm, to těžko. Viděl jsem vás, nedal se odbít plešoun. Když už tak policajtka, vzdychla si Fajfrová. Nebo jste si snad všiml, že bych měla koule? Barman přestal leštit skleničku a dva homosexuálové při vyslovení slova koule spozorněli. Zaplatila a vypadla. Neměla chuť debatovat s tím plešatým barmanem, ale zároveň věděla, že doma to bude ještě horší. Pomalu zjišťovala, že si s normálními lidmi nemá co říct. Mohla by jít do nějaké hospody, kde se scházejí policajti ale to by si připadala, že ani neodešla z práce. Když vycházel Petr z budovy, kde sídlil jejich útvar, zazvonil mu mobil. Podíval se na displej a na něm uviděl jméno své současné přítelkyně. Chodili spolu už neobvykle dlouho, skoro rok. Byla modelkou, příležitostnou moderátorkou, občas se objevila v televizi, zahrála si v jednom muzikálu a měla i další aktivity. To vše způsobovalo, že měla několikanásobně větší příjmy než on. Zvali ji na různé večírky, kde děvčata jako ona byla nezbytnou ozdobou a dokladem toho, že ten, kdo takový večírek pořádá, není jen tak někdo. I za to dostávala honorář patřila k těm, které si mohou vybírat. A především dobře situované muže. Kdyby chtěla, nemusela by vůbec pracovat. Petr měl aspoň jistotu, že s ním pro všechno tohle nechodí. Protože on byl jen policajt bez kariéry. Jak už mu bylo několikrát naznačeno, naposledy před chvílí. Nemůžu, jsem mrtvej. Zachrčil do telefonu. To je ale vzrušující, ozvalo se na druhé straně. Jsi postřelený? Jen její hlas měl účinek, že zalitoval, že si nevzal o číslo větší slipy. Ne, rozpárali mi kudlou břicho, zastenal Petr.